Některá zvířata jsou natolik přizpůsobivá a úspěšná, že se na planetě Zemi udrží desítky, mnohdy dokonce stovky milionů let. Takoví živočichové žijí i dnes a my se tady podíváme na pět zvířat, která jsou na planetě Zemi už pěkně dlouhou dobu a možná to budou ještě mnohem déle. Želvy. Želvy se řadí mezi plazy a jsou studenokrevné. Jsou typické svým krunýřem, který chrání jejich tělo a který se v minulosti vyvinul z jejich žeber. Hřbetní krunýř se nazývá karapax a břišní plastron. První želvy se objevily už v triasu, zhruba před 230 miliony let. Tehdy žil například rod Odontochelys. Další prastarou želvou byla Eorhynchochelys. Ta ještě neměla vyvinutý krunýř. O něco mladší byla želva Proganochelys, která žila před 210 miliony let. Ta ještě neuměla schovat hlavu do krunýře, na druhou stranu však disponovala ostny na krku a na ocase, které sloužily k obraně. Želvy se nadále vyvíjely a provázely dinosaury i v křídě, jako tomu bylo u mořského archelona. Tento obr měřil 4 metry a vážil 2 tuny. Želvy ale dinosaury přežily a důkazem toho je například suchozemská želva Megalochelys z období pleistocénu. I dnes žije na planetě na 350 druhů želv, z čehož ale většina z nich je ohrožena globálním oteplováním. Štíři. Málo kdo by řekl, že zrovna štíři jsou tak úspěšní, aby žili na Zemi déle než želvy, ale je to tak. Štíři se na Zemi objevili už v karbonu před 300 miliony lety. Nicméně jejich vodní předchůdci žili již v siluru před 400 miliony let. Štíři jsou schopní přežít ledacos. Například radioaktivitu, která by člověka zabila. Nebo vysoké teploty i zmražení. Štíři dále umí zadržet dech na několik dní a přežít rok bez potravy. Aby toho nebylo málo, mají klepeta, sloužící k uchvacování kořisti. A v neposlední řadě mají jed. Pokud však štíři mohou před nebezpečím utéct, jed nepoužijí. To se děje jen v případě přímého ohrožení. I tak jsou ale nebezpeční, a to i pro člověka. Například štír nejjedovatější, nazývaný také smrtonož, způsobuje bolestivé bodnutí. A štír tlustorepý má zase na svědomí nejvíce zabitých lidí v severní Africe mezi štíry. Latimérie podivná. Latimérie podivná je ryba, dorůstající průměrné délky 1,5 až 2 metrů. Latimérie je podivná hlavně proto, že je to jediný dosud žijící zástupce lalokoploutvých ryb. Ještě poměrně nedávno se předpokládalo, že latimérie vyhynuly již před 70 miliony let. Ovšem latimérie podivná tu je pořád s námi. Je to velice pozoruhodné, protože lalokoploutvé ryby žily už před 410 miliony let. Žily jak v mořích, tak i ve sladké vodě. Sladkovodní lalokoploutvé ryby žily na konci křídy před 65 miliony let, ale poté vyhynuly. Zůstala jen latimérie podivná, jejíž populace se ale pohybuje jen okolo 500 kusů. V roce 1998 byla údajně vylovena latimérie celebeská, tedy další druh, která ale necelý den po vylovení zemřela. Žraloci. Někoho žraloci děsí, jiné fascinují, ale faktem je, že jsou a byli velmi úspěšní. V současnosti obývají většinu moří a oceánů na naší planetě. První žraloci se objevili už v ordoviku před 450 až 420 miliony let. Jeden z nejstarších známých žraloků, Cladoselache, ale žil až před 370 miliony let. Byl primitivní a méně vybavený než dnešní žraloci. Měřil pouze 1 metr a jeho zuby se mu opotřebovávaly a neobměňovaly, jako tomu je u dnešních moderních žraloků. Každopádně to byl rychlý a hbitý plavec. Když se přesuneme do pozdější doby o 150 milionů let blíže k přítomnosti, najdeme například sladkovodního žraloka Xenacanthidu. Poskočme o dalších 120 milionů let blíže k přítomnosti a už tu máme moderní žraloky. Žralok bílý se objevil na konci druhohor před 65 až 60 miliony let. A obrovský žralok Megalodon, který měřil až 20 metrů a lovil kytovce, vyhynul až před 1,5 milionem let. Žraloci jsou extrémně úspěšní tvorové s téměř perfektními smysly. Žralok je schopen slyšet zvuk ve vodě na dálku v řádu kilometrů a na dálku 1,5 kilometru ucítí jedinou kapku krve. Slyší také nízké frekvence. Také má takzvanou postranní čáru, což je něco jako sonar. Zachycuje vibrace a záchvěv vodního proudu a slouží také k udržování rovnováhy.
Nejděsivější schopnost žraloka ale spočívá ve vnímání změn elektrického pole, což slouží k lokalizaci kořisti. K tomu mu slouží detektory teplotních a vibračních změn a také změn slanosti, neboli Lorenziho ampule. Teď už je snad jasné, že žraloci jsou dokonalí predátoři a proto jsou na Zemi tak dlouho. Mezi nejznámější současné žraloky patří žralok bílý, žralok obrovský nebo žralok tygří. Medúzy. Nakonec jen pár slov k jedním z nejstarších žijících živočichů na naší planetě. Tito žhavci mají rozptýlenou nervovou soustavu. Mají zvonovitý nebo sploštělý tvar. Horní plocha se nazývá exumbrela. V dolní části se nacházejí chapadla. Největší medúza je talířovka obrovská. Jedinci tohoto druhu totiž měří až 36 metrů. Nejvíce fascinující je ale fakt, že medúzy jsou na Zemi již 500 000 000 let od období kambrium. A jsou tu i nadále. Možná tu budou další 500 000 000 let, dávno potom, co vymřou lidé. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!